Kurzy s názvem Pečuj doma a s námi připravila nejen pro hradeckou veřejnost Diakonie Českobratrské církve evangelické ve spolupráci s knihovnou města Hradec Králové. Cyklus kurzu je určen laickým pečujícím, kteří se starají zejména o seniory. Hlavním smyslem kurzu je podpořit rodinné pečující, i když může přijít kdokoliv, koho téma zajímá. Snažíme se jim předat nějaké informace, rady z různých oblastí, jak z praktických, jak mají třeba polohovat, jak se starat o proloženiny, jak o někoho zkrátka pečovat po zdravotní stránce až po teorii, třeba kurz sociálně právní nebo kurz o demenci a podobně. Těch témat je víc. No. Projekt nabízí celý soubor bezplatných kurzů a každý si může vybrat ten, který ho nejvíce zajímá. Takže dnešní kurz je věnovaný pro laické pečující, kteří se starají doma o své blízké, nechtějí dát do nějakých ústavů nebo do nemocnice, zvládají to ještě doma a bude věnovaný péči o stomie, péči o kůži, komunikace, celkový komplexní přístup, takový individuální přístup k těm lidem v téhleté oblasti, protože stomie v rámci nárůstu onkologických onemocnění stále více jako přibývá a proto je potřeba, aby i laická veřejnost se s tímto problémem seznámila. Ten, kdo kurz absolvuje, navíc obdrží také soubor příruček a DVD s instruktážními videi. Kurzy Pečuj doma a s námi budou v Hradecké knihovně probíhat až do poloviny měsíce února.